Ahoj, já jsem Maňka, víte se dneska se u Robloxu s Sandou a opět tady máme Šárka. Můžete si všimnout, že Venda má krásný vánoční skin. Ano. A vypadá hrozně. Cože? Já jsem tvůj Santa. Mám tady infekci. Já jsem chtěla už nahrávat tu minulou hru, ale nešlo mi nahrávání. Takže jsem propásla svoji hru, kde jsem byla top Shark. Je. Ale mám ji nahranou, že jo? A Václav je. Jaj. Posar. A s kým budu, pozvěte mě někdo. Ups. Angela. Jo, třeba tady udělám nějaký holčině radost. A nebo nechceš, Maki, že spíš jako, že bych zabil tebe a že bysme rovnou jako my dva? Ne, to je trapný. Cože? To je trapný. Nejlepší by bylo pro tebe, kdyby si přežila, veď? Jo. A dost mě dostane. Mě se, jo, a pořídila jsem si lidi. Na zbraň. Pumpkiny jsem si pořídila. Má docela silná. Jo, je dobrá. A já budu řídit. Oh, tady tohle ten má, na tuhle tu jsem koukala, vypadá fakt hustě tohle loď. No, doufám, že neumřu jako mezi prvníma, nebo jako první, jako vždy, že jo? Takže Maki, kde jsi? Prdelce. Cože? Je možný, že hned půjdeš po nás. Ale zatím tě nevidím. Jakou máte loď? Bílou. Aha, tady mám červenou totiž. Červená, jo, ta je tamhle, jo, tamhle je Václav. Tak pojď, loď, dvě lodi najednou, dobrý. Za ním, anebo hrát na sraba. Jaký kluk si tady točil do kolečka? Ah, chudák. Dobrý, tak to bych sem si zabil tady. A už jdu po vás, Maki. Jo. Jakože máte být tu velkou, jo? No jo, tak to je Maki. Tak pojď sem. Nebo já vyskočím. Ne, to nejseš ty. Co? Kde seš? Já nevím, tyjo. Makino, vážně? Ne! Ale trefila jsem se dvakrát. Aspoň něco, viď? Já vždycky mám radost z toho, že se trefím. Jdem na Šárka. U Vendy, když jsme to natáčeli teďka naposled, tak jsme vlastně koukali na ty šárky, jak tam jsou, a musíme říct, že se nám líbí hodně ten megalodon, co tam je. No, a nebo ten za 2500 úplně. A nebo za ten 2500, ale ten je fakt jako mega drahej. Na to nemáme. Ují, to teda. A nemám ho zabít. No. Ne, on mi ho zabil. Dobrý. Jo, to bylo nějaký rychlý. No, tak hrál jsem já, že jo, tak. Ne. Jo. Ne. Jo. Jednoduše. Jinak je úplně super mega, jak se vám to líbí. A jinak vracím se k tomu, co jsem řekla v minulém díle. Někdo mě tam totiž strašně bral za slova. Co jsem vlastně řekla, že úplně nemám ráda, nebo že úplně nesnáším, když za náma lezete. Ale ok, když napíšete, že chcete fotku, je to takový fajn, ok. Ale když furt stojíte před naším ksichtem, tak to je nepříjemný. Ano. Jo? Aby jsme si to upřesnili, protože ne všichni to pochopili. Takže jo. Teď už to víte. Jinak, Maki, nechceš potom chtít koupit třeba Titanic? Titanic? Ne, to mi přijde dost zbytečný, upřímně. Jo? Jo. Za 20 tisíc. To je úplně zbytečný. A když bude mít potom všechno, tak nechceš Titanic? Ne, mně se hodně líbí loď, tyhle ty černý jsou fakt jako bombastický. Ten Destroyer nebo Stealth Boat? Jo. Ty jsou dobrý. Za fakt, to by bylo fajn. Jo, opět máme ponorku. Chceš? Nebo ne? No, ty jsi tam dal. No tak jo. Já jenom říkám, že co máme a nestojí mi na té hlavě. Co? A řídím. Chceš? Nebo chceš řídit? Ne, já mám lepší zbraň, řídíš. Dobře. A já si chci sednout. Vlastně v minulém u Vendy, tak Venda řídil, já jsem byl takhle jako spojezdec a Shark nám nejdřív zničil vlastně tu kopuli. Pak nám zničil Vendovou židli a zabil Vendu a já jsem byla v háji, protože jsem nemohla řídit, že jo? Jo. Tak jsem tam skákala v té vodě jak dement. Jinak Vendo asi zůstane nahoře, aby jsme viděli, kde je. No tak si to oddal trošku. Jo, za náma. Dobrý, už jedu nahoru. Kde je za náma? Otoč se. Je tamhle. Můžeš střílet. Ježi, otoč to. Já bych tam moc nejezdila. Maki? Na mě ty moje pumpkiny. Ne! My jsme vzduru dáma! Jo, ale trvila jsem ho! Co to tady jedem? To jsou jako, moje totiž jsou takový jakože bomby, takže já bych tam nejezdila, Vašku. Jak to jezdí? Co to je?
Maky, no. No já za to nemůžu, ty na ně najíždíš. Ty ale jako, vyhýbám se dobře, ne? Ne. Kurňa. Střílim. Já nabijím. Střílej. Trefa. A už je po mně. Zab ho, Maky! Jo, snažím se. Oh. Já jsem ho zabila, jo. Takže to teda Pumpkin Launcher, jo? Jo. To je prostě takový jako menší granáty, když si to tak vezme. Má to dobrý damage a fire rate, koukám, ale accuracy úplně totálně mezi vouknou. No jasný, tak to je prostě, že když na to najedeš, tak vybouchneš, prostě jako granát. Jo. Nebo mina, spíše mina, abych byla jako správná, spíše jako mina. To jo, no. Ale vyhráli jsme. Dáme si ještě hru. Mám jenom 7%, kolik máš ty? 5. 5, no protože tak já to jsme, teď, to že jsme marný. No jasný, jsem byla před chvilkou. Takže chceš opět ponorku nebo dáme něco jiného? Hele, jestli chceš, můžu dát něco jiného. Tak jo, hoď tam něco jiného. Tak co tam dáme? A můžeš dáme... mě ale nežiš pozvat. Banán. Banán, dobře. Ti nevidím. Neřív mě jsem úplně nahoře. Tady. Jste hrozný lidi. Pardon. Neumí navigovat, slepej je. Hele. No co? To není pravda. Opravdu? Ano. Jsi si tím jistý, mám tě připomenout situaci, kdy jsme se na sebe naštvali, že mě nevidíš. Sakra. Dobrý, bude řídit? Jo. Já mám jinou zbraň. Já jsem si něco koupil, Maky. Jo, co jsi koupil? Tohle. Já nevidím, mám tam dvojku, jedničku. Laserovou zbraň. Teď je tam název. Laserovou. A to je co? No uvidíš, je to druhá nejlepší prej. Jo? To, jo, ještě... takže ty jsi tam... Tohle, vidíš to? Jo. To vypadá, jak kdyby jsi byl z jiného světa. Takže to je pěkně malinko. Trapný. Tak ale jo, šárk. Jdem po něm. Teďka tady nasázíme, on tam třeba dojede, že jo? Jo, trefil jsem se už. Jo, super. To já docela dost mu ubírám. No tak to je jasný, když je to druhá nejlepší zbraň, vole. No za 15 let byla, no. Oh, nice. A teďka tam dělal takovou menší piruetu. A já jsem udělal taky piruetu. Piruetu. Tref se. Se nemůžu teďko trefit. Dobře, tam. Já koukám, ten tvůj pumpkin lunch, on je jako sice jako fajn, ale on jako by to trefuje přes tebe, takže pro tebe by bylo nejlepší. No kdyby na mě šel, že jo? No právě, kdyby jako po tobě šel a ty bys jenom už dělal dozadu. No jasný. Co není může být? My si chtěla co? Syntě, já to tady nasázím okolo nás. Kde je, za nama? Vidím. Nevidím. Tamhle. Jo? Jo, zaraba. Teď to střílí dozadu. Jo, v klidu. Kde je? Nevím, mě se to odraží od toho našeho ocasníku. Já jsem mrtvej. Já ne. Takovej kousek. Střílej, Maky. Jo, v klidu. Ta už to vůbec nehrotí, Makina. No jasný. To je hrozný. Já nevím, kde je totiž, tamhle. Už jde. No. Dobře já. Dva killy v jednom videu. Ano, chtěla jsem říct hře, ale ono to je video. No, aby to nedávalo logiku v jedné hře, že jo? Ej, to je hrozný, mě musí taky chytat za slovo, to je jak vy. To je jak vy, hrozný. Jak ty. Ne. Maky to dělá taky. Ne. Jo, možná jenom trochu. Trochu? Nebo... Ona mě to naučila. Já po tobě něco hodím. Jo, já to nechcem přiznat. Mám tady celkem dost věcí a hodně propisek. Kurňa. A ještě jsme si neudělali fotku. Si můžeš udělat? No nechci, neudělám. Děláte si srandu? Dobře. Ty mě chceš naštvat, Maky, no viď? Ne, teďka si udělám fotku Šárka. Jasný, já pozvu Karinku. Dobře. No hezky jo. Tě rozdáme. Sakra, a ty měj jinou zbraň. Ne. To je ale nefér pak. Ale tak malinko. Malinko. Tak můžeš vystřelit jednou za minutu. Jednou za 10 sekund.
Cože? No co? A. Máš moc dobrou zbraň prostě, takže... Ne, ne. Ale jo. My už s Karinkou jedem. Jako má ta loď. Neřeknu. Radši. Jo. A už to vidím, že se stejně spavnu úplně tam přesně co ty. Nebo ne? Ale ne, všechny jsou daleko strašně ty lodě. Což je dobře. Jepa, co? Maki, jdi do hajzlu. To, co jste vy? Jo, nejdi po nás! Maki! Umřela ty jsi? Ty seš svině. Ne, Karinka umřela. Tamhle seš. Ty seš fakt. Zrovna říkám, nechoď po nás! No neměl jsi to zakřiknout, jo? Ty jsi to zakřik. Vždycky se to tak stane, já to prostě vím. Ty jsi to prostě zakřik. Ale lidi, vidíte to, jaká prostě je zákeřná, Maki? Jenom malinko. Strašně moc. Malinko. Já ti dám malinko. Facku dostaneš. Dobrý týpek umřel. Koho máme dál? Už mám jenom půlku životu. No, to já jsem tě o něj připravil. Oni strašně moc střílej. Hele, tady je loď. Tahle loď je strašně rychlá. Tu nedoženu. A jdem na tamhletu. Endo, říkej něco. Dobrý den. Ne, já nevím co. Bože. Tam má někdo vypad. Tady jsou blíž, tyhle ty jsou blíž. Takové napad, že to moře je strašně dlouhé, veliké, obří. Máš před sebou dva. Jednou jsem zabila, je tam ještě nějaký. Ještě ti jeden ujel, no. Vidím, no. Další dvě lidi před tebou, jo, tři vidím, dokonce. Vidím. Já vidím dvě. Jedna modrá nad tebou. Šikulka. Jenom jeden tam byl? Ještě jeden možná. Sedí tam v tom furt. Dobrý. Už jo? Jo, dobrý. Ronaldo. Ronaldo, ještě mám čtyři lidi. Jo, vidím tamhle žlutou loď. Aha. Ta je přetočená, co je tady u tebe. Jo, a jsou tam lidi? Já jsem tam žádný neviděla, takže... Jo, otoč se doprava, doleva, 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 doleva. I tam nic není. Ještě doleva. Ještě... Tak, máš tam kačenku nad sebou. Já ti ujíždí. Ale houby mi ujíždí. Ale nikoho jsem nesežila. Skáči tam furt, skáči tam. Vidím. Ano. Měla akáčko. A to je traplý. Že jo. Teďka jsou strašně daleko ty lodě. No, oni ujeli zmeci. Parchanti. Srabové. Ale aspoň mě nezabíje, jo. Berme to zase pozitivně. To je pravda. Ha, vidím dvě. Sakra. Tadle je blíž. Berto? Jsou tam lidi? Jo, jede tam ještě. Jo, tady vidím. Jednou jsem zabila. Super. Vypadal jak ty. Ještě jeden tam je. Jo, vzadu je jedna loď, která ti ujíždí. No super. A není tady ještě člověk? Myslím, že ne. Jo, někdo po mě střílí. Jo, nevidím. Někdo po mě střílel teďka. Se blbě naviguješ, Vašku! Já nikoho nevidím. Dobře, tady jdem na tu poslední loď. A zase mi určitě bude chybět jeden člověk, vsaďte se. A on ujíždí doprava, běž, ježdí, doprava. On jezdí do kolečka. Ale to je celkem ta rychlá loď, to je. Ty nemám ráda. No máš 40 sekund na to, aby si ji chytla. No tak to nechytím, že jo. Vidím maximálně, že by si šla proti ní. Ale otáčí. Ne, neotáčí, už nakonec vás zase otočila zpátky. To je parchant. Jo, to udělala otočku. Udělala otočku, někdo teďka nabíjel zbraň, co jsem tak slyšela. Dal si boost. Ne, ona mi ujíždí. Boost, Maki. Já to nestihnu. No, jsem jí nedostihla ani kousek. Furt jsem na stejném místě. Ta loď je fakt velká, hodně rychlá, no. Ta je úplně někde už pryč, no, to mi má cenu 9 lidi. Sekund. Tak jdem na druhou stranu, jdem nahoru. To nemá cenu. To nemá cenu. No nevadí, jestli myslím, že jedna loď vůbec nevadila, že mi chyběla. Jo. Ale... Já bych to tady asi ukončila. Co ty na to, Vendo? Ano. Myslím si, že good, viď? Ano. Doufám, že se vám to líbilo.
zabila jsem dvakrát čárka, jo, takže poklona pro mě. A uvidím se dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.